Všechny vás zdravím u dalšího videa a zase další recenze. Jaro, tak já jsem se vyladila jako do zelena. Neobvyklá barva, ale prostě je zajímavý, že v některý čas mě ta zelená barva úplně láká, takže jako zelený doplňky. Tak jeden prstenek je málo, tak radši dva a oba dva jsou zelený. A já jsem si udělala i před časem takový šperk s kokosovým kamenem zeleným, tak jakože prostě na srdce. A protože to byl dlouhý, tak jsem si to tak jako zkrátila, se zvědavá, jak dlouho mě to vydrží, než mě to spadne. Tak, pojďme na to. Další recenze. Řasy. Sérum na řasy. A vybírala jsem a chtěla jsem něco přírodního. V nabídce, jak jinak? V nabídce toho bylo opravdu hodně. A teďka jsem si říkala, jestli Labera, anebo tady ten český Salus, a vyhrál Salus. Ty Labeře, já nevím, možná je tam ti studení Němci, nebo prostě ten přístup, jakože jo, ne. Zrovna když jsem si ho chtěla koupit, tak ho někde neměli. Takže jsem skočila tady potom, jo, a já jsem chtěla ještě, protože mám to obočí tetovaný, a kdysi jsem si ho vytrhávala chytře, takže jsem měla tady takový jenom ty nějaký čárečky, proto to tetování pro mě bylo takový dobrý. A tady tohle je sérum na řasy i na obočí. Takže používám 14 dní a je to znatelně vidět. A asi to tak jako na mě úplně jako nepoznáte, ale já ten rozdíl vidím. Růstové sérum bio. Značku Salus až tak nepoužívám, jenom prostě výjimečně, když mě něco cvrnklo. A protože mám svoji řadu olejíčku, ale tady tohle můžu doporučit. Co se týká kartáčku, klasický kartáček, a základ je ricinový olej. V podstatě by se to dalo udělat doma, no ale nevím. Mně tady tohle přijde skvělý a cena kolem stovky, možná do 150 korun. Takže můžu doporučit. Já nevím, kdo máte zkušenosti, tak třeba mě napište, to budu ráda, jak dlouho to sérum jako používat. Jestli prostě si dát měsíc, nechat to a pak třeba zase až, já nevím, za půl roku, nebo používat. Já vidím hlavně tady v těch konečkách, tady v těch koutkách, jak to jako roste. Jenže, nevím, jestli je to věkem nebo typem řasu, že prostě se mi tak jako různě kroutí a tak, takový směr. A to je zase asi o řasenkách, o nějakým takovým usměrnění. No tak jak mám divoký vlasy, tak mám asi i divoké řasy. Takže za mě, ano, běžte do toho. Zbytečný je nějaký sérum za 500. No a protože jsem si říkala, že je jarní čas, a mě teda hodně tady k tomu novému začátku a začátku března přišel tady ten olej cipříš. A dávám si ho hodně do difuzéru a vůbec mě teďka ty oleje přišly taková jakoby skvělá podpora. Takže tady u těch opravdu kvalitních olejů stačí prostě otevřít a nasávat. Já to nebudu nějak jako přehánět, protože někdy se mi taky prostě stane, že naseju a dostanu se úplně do nějakého rozkašlávání. Ale cipříš je olej, který je pro každý období změn. Aha, teďka jsem na něco přišla. Tak, chtěla jsem si svůj tady almanach nachystat, abych vám k cipříši něco řekla, jinak značka Young Living. Nepít, pozor. Pochází ze Španělska. Dříve Féničané používali na výrobu lodí a luků.
Řekové vyřezávali na vyřezávání soch bohu. A vlastně cipří znamená žít na věky. A ono, ať použijete jakýkoliv olej a prostě opravdu jako si nadechnete a zůstanete chvíli jako s tím olejem sami, bych nazvala, jako pro to uzemnění, tak můžete vnímat, co se s tím děje a co to přinese. Jo, strom sdílí své jméno s ostrovem Cypress v USA. Používá se při bohoslužbách. Legenda tvrdí, Ježíš jalala. A často se vysazuje na hřbitovech. A to je asi tak jako, že ta změna, ta smrt asi nejčastěji. No, vzhledem k tomu, že Ala zdravotní zlepšuje vlastnosti, uzemňuje. Uzemně. Nadechnete se, opravdu to přináší uzemnění. A i takovýto pocit bezpečí. Při traumatech. Ono toho je samozřejmě hodně a jednomu ten olej pomůže v momentě, kdy prostě se cítí sám a potřebuje a druhý to má zase úplně jinak. Takže není to takový jako univerzální úplně jako. A já to nerada kategorizuju, ale prostě pokud jako kniha povídá to, co povídá, tak si toho tak nějak jako odrážím se od toho. A hlavně, když prostě třeba dělám nějakou diagnózu a potřeba teďka někdo řešil zaněty močového měchýře a tady ty věci, tak jsme hledali jakoby varianty, jak to podpořit. Protože ono to samoléčení si vykládáme, nebo každý máme názor, jaký chceme, tak může být jedna z takových jako cest a variant prostě hudbou budoucnosti. Takže zelený cipříš, voní krásně, čichněte. A život je změna. Bez změny by nebylo vůbec nic. Tak, recenze. Séru na řasy super a cipříš pro každou příležitost. Tak, mějte se krásně. A zase příště.